Nacházíme se před velkým kinem Zlín, kde se právě odehrává 11. ročník Mezinárodního putovního festivalu outdoorových filmů, který do Zlína zavítal letos již po čtvrté. Pojďme se tedy společně podívat na jeho průběh a zjistit o něm něco víc. Mezinárodní festival outdoorových filmů probíhá zde ve Zlíně už čtvrtým rokem. Jedná se vlastně o největší putovní přehlídku filmovou na světě, filmu této tematiky. Filmy jsou zaměřené na extrémní sporty, dokumenty, cestopisy. Besedy máme tři. První bude s Václavem Tichavským, Hory Tádžikistánu. Následně Ondřej Fojtík popovídá o životu v sedle horského kola. A třetí besedou bude Nový Zéland s Markem Císařem. Náš festival je výjimečný tím, že filmy, které na něm běží, jsou opravdové, takže to, co vidíte na plátně, se opravdu stalo, nejsou to filmy hrané. Pokud tam nějaký horolezec spadne ze skály, tak opravdu spadl, pokud ten člověk pláče, trpí, potí se, tak prostě je to opravdu to, co se děje a žádný jiný festival v tomto konkurenci nemá. Nápad byl před 11 lety, protože letos máme 11. ročník v Bratislavě, kde jsem byl pozván na nějakou besedu a byli tam špičkoví filmaři, špičkové filmy a bylo tam málo lidí. Tak jsem si říkal, není možné, aby to tak málo lidí vidělo tak úžasné věci. Udělejme něco, co tu ještě v podstatě ve světě není. Putovní soutěžní festival ve všech kategoriích, komplet v celém tom spektru outdooru. Ve Zlíně si myslím, že diváci mohou přijít na opravdu mnoho filmů, z kterých si něco nesou, ať už z toho dobrodružství, to znamená, ať už jim stoupne ten adrenalin v krvi, anebo jsou to i filmy, které jsou naučné, protože popisné, cestopisné, takže myslím si, že všichni si na vše přijdou. Mě přilákaly hrozně zajímavé snímky ze všech koutů světa, a potom ta atmosféra, kterou jsem tady loni zažil, mě přitahovala, takže jsem tu i díky ní. A který snímek z dnešního zahájení vás nejvíce zaujal a proč? Tak nejlepší pro mě asi bylo to horolezení, protože to pro mě zajímavá tematika a ty záběry byly opravdu jako zajímavé tím, že navozovali opravdu strach a adrenalin. I když to bylo jenom snímek. Mě překvapila vysoká úroveň těch filmů, jako umělecká, že opravdu se neměli za co stydět a nevím, lyžaři byli nádherní, horolezci, paráda. Pro TV Neon Markéta Janečková.